Opakování, sčítání, odčítání, strana 3. A podíváme se na dolní rámeček. Sčítání, odčítání, opět jednoduché příklady. 10 plus 6 rovná se 16. Stejně tak 50, když přidám 6. Rovná se 50 plus 6, 56. 80 plus 6, 86. No a odčítání, no když jsem... K desítce 6 přidal, dostal jsem 16, takže když od těch 16 zase těch 6 šest odeberu, 16 minus 6 dostávám se na desítku. 46 tady minus 6. Rovná se 40. 76 minus 6. 76 minus 6 rovná se 70. Jednoduché příklady, rámeček dáme pryč a na něčem si to trošku procvičíme. Tak, než to ukážu na číselné ose, vy už to budete mít spočítané 90 plus 6, 96. Další příklad, 80 plus 2, 82. 60 plus 1, 61. 80 plus 1, 81. Stačíte? 40 plus 8, 48. 90 plus 3, 93. To by stačilo na sčítání, teď to zkusíme s odčítáním. 84 minus 4, 80. Další příklad: 96 minus 6, 90. 64 minus 4, 60. 75 minus 5 rovná se 70. Tak něco s odčítáním a můžeme se podívat na cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou menší než 40, abych na to nezapomněl. Takže jenom pro ukázku, dva sloupečky. Já vždycky chvíli počkám a vy řekněte příklad. Výsledek toho příkladu. 10 plus 3, 13, 20 plus 3, 23, 90 plus 3, 93. Ještě sloupeček B, 15 minus 5, 10, 45 minus 5, 40, 95 minus 5, 90. Nezapomeňte ještě kroužkovat, menší než 40. Takže co je menší než 40? Určitě 13, určitě 23, 93 ne, 10 a tady už víc nic. Tak rychle řešení, máme to správně. No a vy se dejte do celého třetího cvičení, které jistě budete mít správně.